Motoristé pozor! Od soboty 17. srpna až do neděle 1. září je zcela neprůjezdná Velkomoravská ulice. V úseku od křížení ulic Albertova Brněnská až po odbočení k Šantovce na Švýcarském nábřeží. Ředitelství silnic a dálnic naplánovalo na konec prázdnin výměnu asfaltového povrchu, který je ve velmi špatném technickém stavu. Objízdná trasa vede po ulici Brněnské, zdarma po dálnici D35, po silnici 1/55 a dále ulicemi Týnecká, Přerovská a Rolsberská. Dají se očekávat zácpy a kolony. Velkomoravská ulice totiž patří k nejvytíženějším a nejfrekventovanějším silničním úsekům v kraji. Podle posledního sčítání dopravy tudy denně prosviští až 40 000 aut.